Ahoj všichni, vítám vás na kanále Top Army Shopu i u dnešního videa. Dneska se budeme věnovat střelecké tašce od společnosti First Tactical, která má několik skvělých výhod, které bych vám teďka chtěl prezentovat. Takže jdeme na to. Sice už jsem si po těch pár videích, co jsem udělal o věcech od společnosti First Tactical, udělal takový názor na ně, nicméně občas mě stále něčím dokážou překvapit, a to sice právě je tato střelecká taška. Jmenuje se Recoil Range a jak jsem říkal, výrobce First Tactical. Podíváme se na to, z čeho byla vyrobena, řekneme si, co najdeme uvnitř a taky vám řeknu, co se mi na ní opravdu hrozně moc líbí. Objem zhruba 41 litrů, váha 2 kg, materiál je polyester 600D, máme tady voděodolný YKK zipy na všech kapsách a všechny tyhle přesky a různé brzdy a Dčka jsou od společnosti Duraflex, takže nejenom kvalitní povrchový materiál, ale taky kvalitní ty spojovačky, což je za mě hrozně důležitý, protože zpravidla ty spojovačky, ať už se jedná o zipy nebo o nějaký klasický fastexy, tak odchází jako první, takže jsem rád, že tady je spousta skvělého a kvalitního materiálu. Objem je zhruba 40 litrů, váha jsou 2 kg a toho prostoru, kam můžete cokoliv umístit, je tady strašně moc, k tomu se samozřejmě dostaneme. Pojďme si projít a říct si to, co najdeme vlastně po povrchu téhle tašky. V přední straně máme 3 prostory pro umístění nějakého vašeho velkra, to znamená, že si tam budete chtít dát jakoukoliv nášivku, IDčko, jmenovku, cokoliv, tak to tam můžete dát. Tím vlastně končíme, na přední straně už bychom nic nenašli. Ta strana je kompletně celá čistá, na rozdíl od toho druhá strana má na téhle kapse umístěný moléčko, takže tam můžete dát jakoukoliv další kapsu, cokoliv dalšího, co byste chtěli tam umístit. Zadní strana má jednu plochou kapsu, k ní se dostaneme, a má tady i takovejhle průvlek. Ten průvlek jsem chviličku přemýšlel, na co je, nicméně máte to na to, když máte například velký kufr, tam máte takový to držadlo, ten pojezd, tak vlastně za to zaháknete, aby vám to z toho kufru nepadalo. Takže fakt super, že to tady najdeme, takovouhle věc. Co se týče spodní strany, tam bychom nalezli 4 nožičky, které jsou opravdu z tlustého a pevného plastu. Díky nim ta taška nesedí na zemi, takže nebude mokrá ze spodu a nebude se nám nikde prodírat, což je taky parádně vyřešený. Taška sama za sebe je polstrovaná, má několik různých vložek, který drží vlastně tu tašku pohromadě a vlastně nám chrání i ten obsah. Dříve než se podíváme dovnitř, ještě si řekneme, jak se taška dá nosit. Máme tady 2 madla, která jsou polstrovaná, tak aby nás nezřezala do ruky, když budeme nosit nějaký těžký obsah. Ta madla, a to je první věc, která se mi na téhle tašce líbí, jsou vlastně z dvojitýho popruhu, to znamená, ta popruhovina je tady vlastně udělaná jakoby dvoustěná a uprostřed nám vzniká takovejhle průvlek. Schválně si uhádnete, na co to je, řeknu vám to za chviličku. Druhá možnost, jak nosit tašku, je samozřejmě klasický popruh přes rameno. Máme tady posuvný polstr, který má ze spodu 2 silikonové takové vložky, které nám brání v tom, aby nám ta taška si žíla z ramene a krásně nám drží na tom svém místě. Polster je široký 1 cm, takže to opravdu krásně sedí na tom rameni, je to velice komfortní. A co se mi líbí, tak popruh je nejenže je délkově nastavitelný nebo odjímatelný, ale také má na koncích takovéhle otočné 360kové klipsy, které činí vlastně to nošení ještě mnohem komfortnější. Tak co, už jste přišli na to, na co jsou vlastně tyhle dutinky? Určitě jo, je to na přenášení terčů, takže je tam krásně srolujete, prostrčíte je vlastně jedním nebo druhým uchem a můžete je nosit úplně bez problému, nebudou se vám někde mačkat v kapse, nemusíte je nosit rozložený, takže za mě zase parádní výhoda. Tak tím jsme si prozradili všechno, co máme po povrchu téhle brašny nebo téhle tašky a pojďme se podívat do těch jednotlivých kapsiček. Začneme samozřejmě zepředu, protože to je úplně první, co nás praští do očí, a začneme sice s tou levou z vaší strany pravou kapsičkou. Ta má otevírání úplně kompletně po celém obvodu. Ještě taková malinká vložka. Všechny důležité kapsy, které jsou, to znamená kapsy, kam potřebujete prioritně chodit, tak mají takovýhle očka, který mají poutka s tím malým znakem First Tactical, aby se vám to hezky chytlo. Zároveň vždycky, když někam šáhnete, tak víte, že tahle taška nebo tahle kapsa je přesně ta pravá. Když šáhnete vedle, tak uvidíte, že tam je obyčejný paracord, který má na konci uzel, a že to není ta kapsa, kam potřebujete. Takže opravdu pěkná myšlenka, hezky to je vyřešený. Takže jak jsem říkal, otevře se nám to pěkně až takhle dolů, jak z jedné, tak i z druhé strany. A potom se to před náma takhle celý odklopí.
Na téhle straně máme klasický pořadač, to znamená poutko například na připevnění klíčů. Máme tady prostor poměrně velký, kam se vejde zápisník a několik pozic pro například fix, pro označování terčů, nějaký propisky, které můžete mít nějaké další vybavení a tak dál. Co je ale důležitý a co se mi hrozně líbí, což je druhá vychytávka téhle tašky, je prostor, který najdeme tady na téhle straně vlastně toho víka. Zde bychom nalezli povrch, který je odolný vůči olejům a podobným látkám. To znamená, ten prostor, ten malinký, dejme tomu nějakých 25 x 20 cm, je určený na to, abyste na to měli položený čištění. Takže když budete čistit zbraň po nějaký střelbě, co budete provádět, tak potom jenom krásně se tady vytáhnete čištění, můžete si to sem položit, pak to jenom otřete papírovým ubrouskem a nebude se vám to nikde prosákávat, tvořit mapy a nic. Takže opravdu za mě skvělá vychytávka, kterou jsem viděl na opravdu málo střeleckých taškách. Kapsu si zapneme, podíváme se hned konc tady vedle. To už je klasická kapsa, kde bychom našli nic zvláštního, nicméně je opravdu prostorná, jak jsem říkal, nějakých 25 na 20 cm. Uvnitř ní mám momentálně umístěný pouzdro například na kameru, protože když střílíme, tak se u toho točíme, aby jsme věděli, jaký máme postoj, aby jsme se potom mohli na to koukat, zhodnocovat to a tak dále. Dostáváme se k bočním kapsám. Jedná se o takový, vám to ukážu tady na této straně, klasický kapsy. Máme tady zip, který nám šahá celkem asi do poloviny té kapsy a momentálně tady mám umístěný i fakt tedy takovou provizorní nebo personalizovanou lékárničku, která je určitě na té střelnici velice důležitá. Takže ještě vlastně zadní kapsa. Zadní kapsa, jak jsem říkal, jedná se o klasickou plochou kapsu, nenašli bychom uvnitř nic zvláštního, je to nějaký dokumenty, například vystřílený terče, když si odnášíte ze střelnice a už je chcete přeložit a tak dál. No, teď jsme si prošli vlastně veškerý ty vedlejší kapsy, že to tak řeknu, takový ty sekundární. Čeká nás tady hlavní prostor, ještě dřív než se do něj podíváme, rád bych zmínil vlastně tu konstrukci toho zipu. Máme tady jeden zip, který je úplně v kuse a má dva jezdce. Díky tomu můžeme úplně krásně ten zip vlastně otevřít tímhletím stylem, což je za mě opravdu parádní, ale zároveň, co je důležitý, když na téhle straně zvedneme tu část, tak se nám ten zip vlastně dostane těmi jezdci k sobě a na koncích těch jezdců my máme takováhle malá očka, tam můžeme provlíct zámek nebo ocelový lanko a zajistit si tu tašku, vlastně si ji zamknout, což je za mě opravdu paráda. Když už se chceme dostat dovnitř, jenom to vezmeme za tohle madlo, který je uprostřed dělený a otevřeme to vlastně úplně až na druhou stranu. Tím se nám odklopí tohleto víko a my se dostaneme dovnitř do útrob té tašky. Občas, když točím takovýhle videa, tak mám problém, že vám to musím naklánět, ukazovat vám, jak to vypadá vevnitř, tady nic takového nehrozí. Jelikož uvnitř prostoru téhle tašky, téhle střelecké tašky, je takovýhle insert, který vy si vytáhnete a vezmete si ho s sebou, což je za mě naprosto geniální řešení. Uvnitř potom už jeden souvislý prostor, kdybyste chtěli tam dávat něco jiného, nechtěli tam mít na ten insert, tak tam můžete mít cokoliv dalšího umístěného. Tak, tašku si dáme takhle na chvilku stranou a podíváme se na to, co nabízí ten insert. Takže máme tady zase dvě takovýhle madílka, které jsou polstrované, takže se nám to velice pěkně drží a nosí. Ještě než se podíváme do vlastně rozložení z toho vnitřku, z té vložky, na straně máme takovýhle krásný polstrovaný pouzdro, kam se vejde například litrová nalgena, můžete si tam dát i nějakou termosku s teplým čajem, s kafem, s čímkoliv byste chtěli, ale na co to je taky super, můžete si dovnitř odkládat vystřílené nábojnice, pokud si přebíjíte, nebo pokud po sobě uklízíte tu střelnici, potřebujete to někam odníst, tak zkrátka tohle úplně bez problémů můžete mít vlastně u sebe, jenom si do toho naházet ty hilzny a potom s nima naložit, jak budete potřebovat. Co je super, ale ta brašna nebo ta malá taška, tato pouzdro se dá odepnout a připnout se například na opasek nebo na nějaký nosič. Můžete to mít stále u sebe, což je opravdu velice dobrá výhoda. Nahoře plastový Dčko pro přenášení a samozřejmě i stahovatelný okraj pro to, abyste mohli zajistit to, co uvnitř nosíte. Tak a my se teď už můžeme vrhnout vlastně na to základní, na ten vnitřek a co bychom tady našli. Na přední straně máme celkem 10 pozic, kam můžeme umístit například zásobníky nebo svítilnu, nůž, cokoliv, co byste potřebovali. A tady máme potom dvě takovýhle plochý kapsy nebo vložné části zkrátka, které bychom našli vlastně na té další straně. Momentálně tady mám umístěných 5 AR-kových zásobníků a v zadní části mám umístěný Gčko, protože zkrátka potřebujete na té střelnici z něčeho střílet.
Tady už bychom potom našli 3 pozice, jsou rozdělené pomocí 2 rozdělovačů, který jdou výjmout, takže tam můžete mít jeden souvislý prostor, anebo libovolně posouvat. Vlastně na všech z těch stranách, tedy na tyhle přední a na tyhle zadní, najdete Nylex, takže to můžete opravdu posouvat libovolně, nebo si tam můžete umístit právě nějaký insert další libovolně, jak byste chtěli. Já tady mám například 3 krabičky na brokový náboje, 1 pouzdro nebo 2 takovéhle krabičky na 9kový náboje, lepíky, můžete si sem dát sluchátka, brýle, cokoliv, co byste dalšího chtěli. Tak, prašnu si zase zpátky naložíme a dostáváme se pomaličku k závěru našeho videa. Tak co na to říkáte? Za mě je tohle skvělá střelnicovka, která má spoustu úložního materiálu a především ty vychytávky, o kterých jsem vám říkal. Takže prostor pro čištění tady na boku téhle strany, vlastně na tom předním víku. Máme tady tyhle dutinky pro umisťování terčů a uvnitř tu velkou vložku, kterou sebou můžete zkrátka vytáhnout si a vzít si sebou kamkoliv budete potřebovat vlastně po té střelnici, takže úplně ideální pro ten pohyb. Polyester 600D, objem se 40 litrů, váha 2 kg, opravdu krásně zpracovaná taška. Určitě věřím, že se vám bude hodit a že ji využijete přesně tak, jak to vlastně ty designéři zamýšleli. Pokud se vám produkt líbil, podívejte se dolů do popisku videa, tam na něj najdete odkaz. Samozřejmě můžete nám i prošmědit trošku ty naše stránky, abyste viděli, kde co máme, protože takových možností tam je samozřejmě mnohem víc. Tak jo, já vám děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte, než odejdete, nás odebírat a také lajkovat, nechat mi dole komentář, pokud by vás zajímalo něco dalšího. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí, mějte se krásně, u dalšího videa se na vás budu těšit. Tohle byl kanál Top Army Shopu a prašna Recoil Range od společnosti First Tactical. Ahoj.